mikrofonu. Raz, dwa, trzy. Kółeczka mikrofonu. Chaos. Kółeczka mikrofonu. Raz, dwa, trzy. Kółeczka mikrofonu. Chaos. Kółeczka mikrofonu. Raz, dwa, trzy. Kółeczka mikrofonu. Chaos. Kółeczka mikrofonu. Raz, dwa, trzy. Kółeczka mikrofonu. Tady jede chaos. Popeři, zalezte do nor. Šílenej baskujete, jde varas, ty, co má velký ponor. U mixáku smok, máš z toho šok. Ten, kdo byl detektor, má ní, začíná být zvok. Co tak blbě čumíš, to je útok na tvý uši. Co to s tebou udělá, málo kdo tuší. Chaos jsou zvuky, co se na tebe sápou. Chaos je v pohodě, pro lidi, co chápou. Že mluvím o tom, co mě sere, svý názory hájím. Hip-hop si to ucha pouštím a tím se ukájím. Stejně jako Rasty, Fugaz, Def a Smok. Já jmenuju se Vas a přináším ti tenhle šok. Ber to trochu jinak a zkus se do toho zažrat. Na to, co je v hitparádách, se z vejšky vysrat. Hudba není business, hudba kultura je. Ale spousta lidí to však dodnes nechápe. Proto jsme, co jsme a děláme, co děláme. Nechybí nám nic, akorát to, že prachy nemáme. Ale nedá se nic dělat, nemůžeme mít všechno. Nikdy neklesnu tomu, abych dělal techno. Zkouška mikrofonu. Raz, dva, tři. Zkouška mikrofonu. Chaos. Zkouška mikrofonu. Raz, dva, tři. Zkouška mikrofonu. Chaos. Zkouška mikrofonu. Raz, dva, tři. Zkouška mikrofonu. Chaos. Zkouška mikrofonu. Raz, dva, tři. Zkouška mikrofonu. Teď poslouchej, je tu něco, co bys vědět měl. Že chaos není první, kdo tady hip-hop rozjel. Dokonce i v Čechách existuje stará škola. Říkám ti pravdu, nedělám s tebe vola. Ty první o kom vím, to dobře rozjeli. Říkali si manžele, ale příliš brzo dojeli. Zasloužej si respekt, i když úspěch neměli. Lidi tenkrát na hip-hop připravený nebyli. A pak Michal Viktorík svý věci vybalil. Single stáze, všechno je jinak, začátek to dobrý byl. Ale pak si AR zjistil, že z toho nebude zisk. Ve stylu mydli to už nebyl risk. A tak český rap šel rychle ke dnu. Pak ještě J-Bell a jeho banda mysleli, že na prdel sednu. Nasadili tomu korodu skrz na skrz. Nevím sice proč, ale začne si říkat Rap Masters. Je to ostuda rapu, ostuda města Tábora. Diskofilní ubožáci, namyšlený hovada. Nikdo už nevěřil, že to bude někdy v pohodě. A tak český rap skončil opět kde si v záchodě. Zkouška mikrofonu. Raz, dva, tři. Zkouška mikrofonu. Chaos. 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 Nová hip-hopová generace nastoupila. Výtvarná činnost se náhle vyrojila. Všechno zbombila, dozy použila. Zdi vlaky metra jejich tvář změnila. A jsou tu www se svým novým stylem. Ne o prachy, ale o kulturu jde těmhle lidem. V té době tomu ještě nikdo moc nevěří. Pochybnosti zpochybnili až později peneři. Strýčka, homeboye. Udělali demo a vyrazili do boje. A pak kousky jako Def Solo, Unit a Das. Flav Americ, český hip-hop, to stává černý pas. A ještě než s tímhletím shitem skoncuju, chci říct všechny, co dělají do hip-hopu, respektuju. A teď na hip-hopu, novej virus, starost. Ano, správně člověci, je tu chacha chaos. Zkouška mikrofonu. Raz, dva, tři. Zkouška mikrofonu. Zkouška mikrofonu. Raz,